Máme nějaký přicpanej kohoutek. Lukáši, tady víď? No do hnoje to dej. Neteče nám benzín. Jo, tam. Neteče benzín. Neteče benzín, jo. Je tam bordel v nádrži. Jo, já jsem jel... No, víš co, to ono se... Já jsem včera jakoby vyplách, jo, ale... Kohoutek má sítko, jo, to je v pořádku všechno, ale... No, neteče mě benzín teďka. Ty jsi toho hadičku a koukuj na něj, obrátky. Co to? Ty vole, ono tam je snad furt málo benzínu, já nevím, jako jde to, ale jako pro Foxemi, jo, ale je to přijde, že tam je málo benzínu. To není možný. Ty tam dal 5 litrů skoro. Když se pojedu nádrže. Hele, když dám kohoutek dolů, jo, no. Tak to fouká vůbec do vzduchu, to slyšíš, to nebublá. No. A když ho dám nahoru, tak to... Tak to tak nějak jenom čůrá, se to probublává. No a když se koukneš do nádrže, tak tam... Měřítko dej. Já jsem tam dolejval ještě. Jo, to by byla spotřeba 50 litrů, než zvadáme pole. Já nevím, je to divný, musím se na to podívat ještě. To máš nějak špatně kohoutek otevřený. Nemám, tak tady s tím motám kolem do kolečka. Takhle to je jediná, jediný jak teče. A to je rád, že teče. Víš to tam? Ani ne. Takhle zavřený, tady teče. Mhm. No, takhle to je dolů, to nic. Takhle no, to je žádná sláva. To fakt normálně tam fouká, mi to jde do vzduchu tam. Tam musí být trubička. Tak se podívej, ne, do nádrže. Slyšíš to? To nebublá. To je neuvěřitelný. No to ještě tam musím dolej benzín. Já, benzínu tam je až po kokot, ale já nevím, jako jo, jak to je. To je kohoutek. Já do něj foukám. A nebublá to. Profukuje to. Je to neuvěřitelný. Může to stopnout? Můžeš, no.